tady. Sexy Bagárová si užívá horka, dvojtečka. Ukázala křivky u bazénu. To je zajímavý, já nevím, já si nemyslím, že to je moc zajímavý. Pojďme se bavit třeba o hudbě. Nepočkejte, mě to zajímá. Vy jste ukázala křivky u bazénu. Tak já si myslím, že teď, když je to léto, teď to všechno valí, tak každý se fotí u bazénu, ne? No, každý se fotí u bazénu, ale kdo ukáže křivky? Tak asi všechny ženy to tam nějak jo. Picnou fotku a je to. Tohle je teda z blesku zrovna. Mm-hmm. Tady je neuvěříte, co pro ní mladší přítel dělá. To je třeba krásný téma. Jo. To by se mohli rozveskat. To necháme bejtečko a... To je podle mě lepší téma, než ty křivky a tak. No tak křivky už jsme odehráli, tělo máte dokonalý, ale všimla jste si, že kolik titulků se zaobírá konkrétně vaším tělem? Jsem se odstěhovala od rodičů. No tak to jste dobrá. No, no ten, to vás ctí? No to jako... Není taková tak jednoduchá věc. No a moc se mi tam líbí v tom bytě, takže moc se mi teď nechce opouštět. Akorát tam je trošku vidíme. Problém, že jo, v paneláku, že je tam dobře slyšet všecko. To jo, no. Čili tam si moc nezaspíváte, ne? Moc ne, mám nový bedny. V paneláku? Takový velký bedny mám. No a pravděpodobně asi budu muset darovat taťkovi, protože nejde, to musím si basit. No takhle, jednou je puste, uvidíte, kdo všechno přijde. Já to radši nerisku, protože je to pronájem a já bych nerada byla napomenutá nebo v nejhorším případě se musela odstěhovat. Aha, ne, tak to chápu. No ale tak on to přítel vyřeší, ne? Tak je to chlap, tak ať to on vyřeší, ne? No tak uvidíme, jak se to vyřeší. Třeba se odstěhujeme do Bratislavy a třeba do našeho, anebo uvidíme, ještě jsem mladá, ještě tolik času na nějaký takový ještě plány. Že... Před chvílí jste byla zoufala, jak stará jste dělala maturitu. Ty říká, jsem mladá, jako to je jedno, ale ne, tak ať to vyřídí on, chlap, ne? Ať to zorganizuje a rozhodne. Už se to trošku organizuje. Jo? Mm-hmm. A nebo už vy jste jako taková... to téma řešíme, ale ještě nevíme, protože on často právě i působí v Maďarsku, což vlastně Komárno je úplně kousíček skoro ano. Na hranicích. Já vím, kde je Komárno. No. Já jsem měl ze zeměpisu dobrý známky. Jo? A ani mě Cermat nemusel pomáhat, jako. Tak mě jo, no. No. Ale prosím vás, vy jste vlastně, vaše kariéra začala od Superstar kdysi? Mm-hmm. Vy jste tam měla úspěch, že jo? Vlastně sice asi pátá nebo co, ale jinak si vás hodně všimli a vlastně od té doby zpíváte? Od té doby zpívám. Tak nějak jako naplno. No ne, takže by se dalo říct, že vy jste teda jeden z těch šťastných případů, co vlastně díky tomu, díky té soutěži našel uplatnění, ne? Tak já jsem hlavně měla strašně štěstí jako na lidi, si myslím, že to více méně bylo o lidech a já jsem strašně ráda jako za všechno, co mě potkalo a moc si vážím toho, co teď v životě mám. A je to prostě jenom o tom na tom pracovat, nějakým způsobem si to udržovat a dělat věci s radostí. Já jsem už asi moc důležitá. Ne, já jsem si říkal, jak jste to všechno tak nakladla, jak z čítanky a musím se radovat tohle. Tak, jako kdybyste sama domlouvala sobě chvíli, mně to přišlo. Ale že jste taková uvědomělá, no tak to vás ctí. Druhá věc je, že samozřejmě, když partner je bubeník, tak asi bude hrát ve vaší kapele, nebo nehraje? Ne, v kapele hraje taťka. To stačí. Ten se jen tak místa nevzdá. Ne, nedovolí. A já myslím, že zatím se to nějak neplánuje. My jsme se tak rozhodli, že to úplně nebudeme motat do sebe. Samozřejmě, že hudba je na každodenním pořádku, řešíme to často, ale každý máme svoje. Jo. Občas se naštívíme na nějakých koncertech, ale tak jsme to nechali ještě volný. No a vy jste teda v Americe žila s tím přítelem, jste se rozešla, vrátila jste se tady k tomu dětství vlastně. Ano. Ano. No, vrátila jsem se k podstatě dětství, to myslím si, že to je super, že se vlastně známe tolik let a nějak jsme na stejné vlně a máme jasný priority stejný v životě. Tak to mě samozřejmě mě to těší, jako to, je to hezký. No, a vy nefotíte jako nějaký modely nebo něco? Jako asi úplně ne, tak moji práci samozřejmě patří občas nějaký focení s rozhovorem. To jo, ale jsem já myslím, že si... i pár značek, i kosmetické, jo. Takže no... Vy fotíte i kosmetiky? Vy používáte už kosmetiku? Už používám kosmetiku. Já už taky začnu. No. Tak chlapi. Dneska jsem si dal, já mám tadyhle opar, tak jsem si to nechal zaflákat tam. Fakt?
tak to máte dobrou vizážistku, bo absolutně to nejde vidět, teda dobrý. A on nebyl ošklivý. Nebyl? Jako v začátku nějaký opár. No, no takovej byl zajímavý. Zajímavý. Něco měl do sebe, byl takový osobitý opár a já to beru, je to příroda, příroda to chce, jemu u mě dobře. No, to já proti němu nic nemám, oba jsme rádi na světě, buď si se mnou, jsem rád s tebou. Přátelsky s ním, tak jako, když mě nechá najíst, tak já ho nechám. Aha. Ale, ne, tak mě to překvapuje, když vy říkáte, že vám je 23, no tak jakou kosmetiku, že jo? No, nebo... jakou kosmetiku? No. Tak na co, dekorační. Jako? Dekorační, jo, jako tak namalovací. Takže malovátka, make-upy, lesky, tak to, co my ženský máme rádi, my se na tom ujíždíme, no. Ne, to já vím, ne, to vím, ale že jako vy nemáte ještě tu rekonstrukční takovou tu. Ne, nemám. Tu kosme, že ráno se formujete z nuly, jakoby úplně. To, na to asi by byla dobrá otázka na mýho přítele, že jak to vidí on. Jak to vidí on, no. Jo. Takhle, pozná vás ráno? Pozná mě jako dobrý. Ráno. Ještě mě pozná. Nejhorší je, když přijete do ložnice a řekne dobrý den, tak jasný. Že... To se ještě nestalo. No ne, tak to poznáte, že se to tam... Ale malinko... možná, že chce být jenom hodnej. Ne, to je jedno, tak ono, když si lidi rozumějí, tak se přes tohle dostanou. No. No, ale tak je ve třeba 20 letech, že jo, to je člověk opravdu, jsou jenom nějaký drobnosti, lesky, jak říkáte, no. Ano, nejde. My chlapi u nás se naopak lesky zalíčují, aby jsme se naleskli, to víte? No já jsem taky dneska nějaká, jako hodně jsem se leskla i na zkoušce. No, ale já se chci lesknout. No to se teďka nosí, to je no, teďka moderní. No a oni nás zalíčují, aby jsme se naleskli, já říkám, a já se chci blízknout. Tak na kameru. To asi úplně ne, ale existují takový ty různý bronzery, co se používá a to je cool. Teď cože se používá? Bronzer. Bronzer? Jako co? Rozjasnění. Jakože se tím nakrému? Tak já to vlastně vím, protože já jsem tváří té kosmetické značky a my vlastně děláme takový videa, kde se strašně o kosmetice bavíme. Takže já se jako přiučuji, jsem se naučila spoustu věcí. A přijďte, ale řekněte mě, to je jako něco, čím se namažu a ono mě to rozjasní? Ano, to se dává takhle na tvářičky. Jakože mě to stáhne tak ke kůži? Nebo? No to ne, to ne. A jak mě to rozjasní? A udělá to takový ten jako přirozený, krásný look. Na sluníčku se krásně lesknete. Třpitíte se. Jenom tím, že se tím namažu? No, že si štěteček poťupkáte. No já nebudu se mazat štětečkem, že jo? Tak já bych si to rukou namazal. To znamená, já se ráno nakrémuju, než půjdu ven. A i rukou si to můžete namazat. No rukou, no. No tak mám si dělat Niveu, nebo si dám tohle. To si taky dám. Jo? No a tak já bych se tím namazal a budu mít jako dobrý look, teda rozjasněný. No tak asi pro chlapa to úplně není, to by se na vás dívali asi lidi divně, ale pro a vy to teď máte? Já nevím, asi možná to mám, jo. Někdy ještě z rána. Tady. Jo, že už tak jako dohasínáte, ale pořád ještě... To dohasíná. Pořád ještě tam ještě je dohasíná. Z rána ten... Ale možná, že ještě nějaký efekt to má. No a prosím vás, s tou muzikou mě ještě řekněte, tak jakou muziku vy teda chcete dělat? Tak já mám ráda vlastně od malička R&B, soul, pop. Začínala jsem vlastně s jazzem, právě s přítelem, s Davidem, jak jste viděli na fotkách. Vždycky, když o něm mluvíte, tak vás to tak dojme, jako, že jo? To je hezký. Nedávno jsme se dívali na videa, tak jsme se strašně... Když se spolu díváte na videa, když vám bylo 12. Dívám. Dneska už je vám 23. No. A slzíte dojetí. Je to sranda, jak se byli to malinci. Jsme byli mladionky. To je předloni, no. Tak stále jsme, zase nechci to úplně hodit, že jsme. Ale jsou to krásné vzpomínky, no, tak právě je sranda, no, že jsme vzpomínky, to je čerství ještě, no. Je to čerství, no, v podstatě je to ještě čerství. No, ale tak jste mluvila o tom, že jste začínala s jazzem. To... No, překvapivě, odkud byste řekl, že to je? Z jaký země? Nebo světadíl, zkuste světadíl. No, světadíl... No to nevím, tak tam může být víc šancí, ale je to panelák, ne? Jdete na to dobře. Je to z nějakých takových prefabrikátů. No je to překvapivý, protože to je z Košic. Z Košic. Luník. Já jsem se bál, já jsem chtěl říct, že to může i z Ústí, ale... To ne, Ústí, Chánov, to je proti Košicím, proti Luníku. Tohle 9, Luník. To je vesnička, vesničko má středisková. Ten, ty Košice, to je mnohem, mnohem tvrdší. Hmm. Oni odvezli odpadky. Každý, vždycky, když tam přijde někdo dělat politiku, tak se vyřešit tady
romskou problematiku a odvíz ty odpadky. Tak odvezou odpadky a já jsem tam 14 dní potom, co je odvezli. Jo. A čekají na dalšího politika. No jasně, protože oni necítějí to prostředí těsně za tím oknem. Ano. Ale nefotí se tam dobře. No to věřím. Nelíbí se jim to. Jako nemají to rádi? Ne. Někdy to dávají najevo. Ale tyhle ty problémy někoho fotit, to není legrace. Ať už v takovémhle prostředí nebo válečným, tak jaký na to máte recept? Tohle je extrémní situace. No, válečný situace se de facto fotí snadno, protože tam se každý snaží jako sám za sebe. No, a takže ti novináře nechají v podstatě bejt. Je občas problém se tam dostat přes různý ty kontroly, checkpointy a tak. Ale když se začne něco dít, tak už to samotné focení jde snadno. Ale o to hůř jde tam udělat tu fotku, tu dobrou. Teď je aféra zrovna ze včerejška, že CNN aranžovala ty muslimský, viděl jste to, ten muslimský protest v Londýně a že si to naaranžovala, oni říkají, že si to nearanžovali, ale že oni... Byly záběry, kde bylo vidět, že to tam trochu aranžujou, no. ale já v této situaci bych tomu rozuměl, oni chtěli ukázat, že se tam ty muslimové jsou proti tomu a že tak. Ne, oni to vysvětovali, že je chtěli tam jaksi ukázat a že to jenom přiorganizovali, že to nebylo úplně jaksi falešný. No, stali tam do lajny, no. No ne, ale že to nebylo úplně falešný a tím zase říkají, že jo, že to je vlastně divadlo, ale ono se to dělá, ty že jo. Ty cedulky si tam přinesli svoje, prej. Jo. Ale ono dělá, ale to je zpravodajství. U takový tý silný fotky to nenaaranžujete. Nebo jsou nějaký případy, ale myslím, že jich je málo. Většinou se to na té fotce pozná, že se to aranžuje. Že je to kašírka, že jo, nebo fake. No ale vy jste dělal řadu let, jste byl v Reflexu, že jo? 20 let. No tam jste byl jaksi tvář fotografická toho časopisu a šéf taky, že jo? Toho fotooddělení. Fotooddělení. No ale a pak jste... mi vyhodili. Ale je pravda, že než vyhodili mě, tak vyhodili ty dva jiný, který byli pode mnou. Takže jo, asi to mělo nějakou posloupnost. Tak to bylo, když tam přišel Pavel Šafr, ne? No tak přišel... nahoru, dolů člověk. Jako, no, šéf-redaktor nový a měl jiný vidění takzvaně, no. Ne. Za Pavla Šafra, to já jsem tam byl několik let. Jo. No jo. To až potom, když se hodně začalo mluvit o politice, Babiš Zeman, což teda bylo správný, ale ono to bylo tak moc, že najednou nebyl prostor v tom časopisu na tyhle věci, jako... Jo, že se to zaflákalo textem. Majdan z Ukrajiny, no. Tohle Majdan. No a pak taky, když to víte, ty časopisy, kdo si dneska koupí časopis? No taky proč? No... Ale a když se nekupují časopisy, tak kdo by platil ty cesty? Ty cesty stojí nějaký peníze. No to je pravda, no. Dost stojí. Dost, ale tak on se svět fotografie přesunul na internet, na web, že jo? Taky všichni fotějí. No dobře, ale tam jako ta fotka je hodinu, dvě, pak to přebije jiná fotka. Ano. No. Tam nefunguje takovéhle velká fotka. Tohle je úžasný. Tohle kde? Co tam máme ještě? Máme něco? Nemáme. Už televize zajíždí. Ne, všechno. No a dneska jezdíte ještě tak, nebo no taky musíte umět přestat, ne? Teď jako je to nebezpečný. Jezdí já ještě bych chtěl jezdit teda. Do těch válečných ohnisek. No to jsem ubral, to jsem hodně ubral. Ale když až jako doma si projdete tu knížku, tak uvidíte, to je jako za 10 let jsou tam fotky, takže to ještě znamená, že a to je do roku 2017, takže do 2017 jsem jezdil. Ano. No a teď se tak jako potřebuju nadechnout. Vlastně přemýšlím, co dál. No měl byste si najít sponzora. A kde? Nejlíp na země kouli někde. No někoho, kdo... Podívejte, tak když někdo uvidí tuhle knížku, jak pochopí na co. To je nepochybný. No a... buď to bude dobrý skutek od toho sponzora, že zachová tu hodnotu té vaší práce, která je jedinečná, anebo případně to využije k něčemu, aby si proslavil své jméno, jaký dobrý skutek udělal. No, naši Bíkovi. Já si nejsem jistý, jestli ten produkt,
že jo, to jsou takové drsné události ve světě, je zrovna marketingově to, co ty sponzoři vyhledávají. No tak je to, no dobře, tak ale všichni nebudou dělat pořád tyhle ty líbezný idylky. A druhá věc je ono těch fotografů a těch fotografií zase tolik není, jako děláte vy. Protože přece jenom těch válečných fotografů, který tam jedou, zase takový množství taky není. S kterou jezdíte nebo kterou děláte, kterou byste nám tady mohli předvést? No, on je to spíš takový jako sestřih. Sestřih, jo, taková ukázka. Teda, takový trailer, jasně. Trailer naživo. No a ještě mě jenom řekněte, vy ale pracujete při tom ještě, nebo už děláte jenom to? Zas tak dobře na to nejsme, aby nás to nějak udrželo od nájmu k nájmu. Takže většina z nás nějak pracuje. Aha. Tou většinou myslel mě a Michala. A Pavel tvoří tu ostravskou část, je nezaměstnaný. Ale za no tak... to může jako jediný říct, že je profesionální stand-upista, protože to je jediný jeho způsob obživy. Jo, a za druhý tam čerpá taky látku pro vás, aby obohatil ty témata tou problematikou, kterou se zaobírají lidi, kteří zrovna nejsou zaměstnaní. To já, když vymyslím něco vtipného, tak si to nechávám, to bych se o to s nimi nedělil. Jo, to... to je lepší si to nechat na solovou dráhu. Ne, ale no tak můžeme si domluvit, že byste něco předvedli. Potřebujete k tomu něco? Já, my jsme si mikrofon přinesli. Jo, a ještě něco potřebujete, podkres nebo něco takového? Ne? Kdyby se mohlo úplně zhasnout, bylo by to dobrý. Jo tak, že bychom zase všichni odešli, aby byste to předvedli. No. To myslím, že by nebylo to úplně ideální. Ne, tak já vím, že on je to někdy takový blbý, takhle z ničeho nic. A na druhou stranu, vy jste, pánové, svým způsobem profesionálové, tak zase takový problém to pro vás není. Ne? Dámy a pánové, já bych se chtěl na začátek omluvit. Ne, že bych teda něco provedl, ale zvykám si na manželství. Já zase bych se na druhou stranu docela rád pochlubil, protože já mám, je to nedávno, takovou novou známost a ona si chce dokázat, že je chytrá, proto chodí na vysokou školu, na ekonomickou, soukromou. Ale když se tak dívám do publika, tak takovou slečnu bych mezi váma nenašel. Ona je totiž opravdu pěkná. Tak Michal má ženu, Pepa má známost, já jsem zahořklý filozof. Ale co se týče žen, tak to vám kluci můžu jako hodně poradit, protože mám spoustu zkušeností. Všechny teda jsou na téma, co nesmíte za žádnou cenu dělat. Já už teda nějaké zkušenosti mám a vím, že svatba a manželství je jenom o kompromisu. Já osobně jsem chtěl svatbu zelenou, manželka chtěla svatbu hnědou, tak jsme udělali kompromis, svatba byla hnědá. Ale jako můžu říct, že ta svatba byla podle manžela, byla taková přírodní a jednoduchá, no. Já možná, Pepo, jestli bys změnil téma, manželka se tváří, že bude studená večeře. A co třeba takové kolečko na stole od oroseného piva, jako to je úplně katastrofa, to by se dalo srovnat s tím, když prostě chlapi nedají to prkínko dolů na záchodě. Ale já na to přišel, protože když extnete pivo u ledničky, tak nemá co udělat kolečko. Já nevím, co tady mají kluci za problém. Já žiju skoro 30 let s mámou a nemůžu si stěžovat. Protože kdyby si stěžoval, tak mi maminka nenachystá večeři. Pánové, co vaše okolí, jak na to kouká? Partnerky, rodiny, manželky, takhle, vy jste asi svobodnej. No, platě. To jste poznal podle vzhledu. No, tak vy vypadáte, že budete svobodný. Trefil jste to správně. Ne, ale tak okolí někdy, znáte to, oni někdy jsou lidi tím podrážení, co to děláte a po večerech a takový. Někdy to nemá takový pochopení v okolí. S tím nemáte problém? Já ne, ale... To okolí, jo. Jo. Třeba manželka. Třeba ta, no, ta je doma často. A já, když potom přijdu večer po vystoupení, teď už teda musím jezdit autem, když jsem ještě pilona pro mě jezdívala. To ještě, když nebyli manželé. No. Jo. Teď už nesmí pít. Tak teďka prostě přijdu domů, v posteli teda naštěstí sama, to je dobré. Ale já ji to vždycky vynahradím o víkendu, v neděli, k snídaně do postele. Jo, vy jste tenhle typ? Jo, já jsem romantik. Jednou jsme se líbali v dešti. Jste si jistý, že to byla paní? Jo. Jasně.
Nejhorší Tomáš Šibík, ten má přísnou ženu. To je přítelkyně. Teda přítelkyně. To je smutný, když je přísná i přítelkyně. Není to smutný, tak on je na to zvyklý, on je válečný reportér, no ale... Tak proč tam asi jezdí, že jo? No, má to těžký v tomhle tom a zase on má kuráž, on to vydrží. Nic z osobního, ale předtím mi to vyhovovalo trochu víc. No, cože? To chápu, ale jako... Počkejte, panové, vy jste si tady takový hospodský šoulačky, ale já tady... Vy jste mě teď řekla, že se vám dobře sedíte? No. Jste seděla na fotografovi, který získal... No, tak to jako... Ale a tady se mě dobře sedělo, ale tady je to super, vyměníme se, on dopřeje teďka to. Zase, jako ne, on dopřeje teďka jako... pohodlně. Jo, anebo se prohazujte, jestli chcete, my vám k tomu budeme hrát. My k tomu dáme muziku. Že byste se tak jako prohazovali a my jsme vám k tomu zahráli. Ne, mně se líbilo, když jste seděla tomu, já tomu bral jako takový docenění. Tady bych neprovokovala moc tý, doma. Tý práce, psa, nestarejte se o jeho domov. Pojedete do Komárna, tam bude klid, ale tady pan Šibík, bylo by hezký. Já bych si udělal fotku.